Je 9 hodin ráno, asi 40 stupňů. Ve vzduchu už je vidět prach ze Sahary. Salam alaikum. Čad mne od první chvíle opět okouzlil svou malebností a dojmem, že se zastavil někdy v 19. století. Lidé jsou tu tvrdí a neskutečně vřelí. Na jihu nedaleko Gore, kde ještě žije početná menšina křesťanů, jsem se hned prvního dne nachomítnul k místní slavnosti přivolávající déšť. Kvašený Bilbil tekl proudem a já v té vesnici nakonec i přespal. Vysoký Nasára, tedy Běloch, na kole byl pro místní s pestřením rovnocenným s tou nejbujnější hudební produkcí. Dalšího dne jsem dorazil do prvního města. Po 3 týdnech jsem poprvé na internetu a první zpráva je dost děsivá. Nějakých 400 km odsud povraždili pytláci skoro 90 savanových slonů. A píše se o tom i na českém internetu. Je to několik dní stará záležitost a pro mě to znamená změnu plánu. Na místo kýžené výpravy do Národního parku Zakuma na východě jsem stočil řídítka severozápadním směrem k vesnici Fianga na samé hranici s Kamerunem. Nebylo ale možné ztrácet čas a tak jsem rozebral bicykl a přivázal ho na 2 najaté motorky. Oháněli jsme prašnými cestami vdál a já nevěděl, jestli se na mizerných výmolech obávat úrazu sebe sama nebo poškození kola. Nejsem cyklista a žádnou závažnější újmu bych jen tak opravit nedokázal. Cykloservisy v této části světa také jaksi chybí. Přežil jsem já i kolo, ale nedaleko cíle se opět krapet porouchala motorka. Zatímco ji řidič přiváděl k životu, přinesli mi vesničané nabídnout sušené maso. Sloní maso. Místo masakru bylo za humny. Bojím se toho, co uvidím. Na prach vyschlá buš se stala hrobem 89 slonů. Masakr se zde odehrál teprve před týdnem. Mikeláš. Anna. Kalašníkov. Pytláci ukradli samozřejmě jen kli. O zbytek, veškeré maso, se záhy postarali vesničané z širokého okolí. V takové chvíli si člověk přeje nebýt člověkem. Na tomto místě musela být scéna nejhroznější. 21 lebek jen pod tímto stromem. Pytláci prchli s slonovinou pravděpodobně někam do Kamerunu, zatím se nepodařilo vypátrat. Mnoha masa, které tady bylo, využili vesničané ze širokého okolí, přijeli tady i z Kamerunu a veškeré maso si v průběhu několika dní rozebrali. Těmto slonům už nic nepomůže. Kolují tu ale zvěsti, že jedno osiřelé slůně přežilo a potuluje se kdesi okolo. Déployer les forces de l'ordre sur leur trace. Si Dieu voulant, il faut que Dieu les aide pour qu'ils trouvent ces gens-là. Parce qu'ils nous ont beaucoup fait du mal. C'est vrai. Ouais. L'État tchadien est riche en animaux et maintenant les gens viennent du Soudan ou de où avec des chevaux pour nous détruire. Zatímco jsem dokumentoval pohřebiště, 2 Američanům žijícím v Čadu se konečně podařilo vypátrat onoho sirotka. Byl v nedaleké vesnici, kde mu ale lidé amatérskou péčí spíše ublížili, než pomohli. Manželé Gary a Wendy slůně osvobodili a já se k ním přidal hned v zápětí, když vesnici opouštěli. Sloní kluk přišel před týdnem v hrozném hororu o celou rodinu. Pár dnů se putroval sám krajinou a nakonec ho chytili lidé, přivázali ho k mangovníku a krmili sladkou kaší a čerstvým kravským mlékem.
Taková strava a stres by ho brzy bývali zabili. Museli jsme proto zesláblého a vyděšeného sirotka co nejrychleji uklidit do bezpečí. Cesta na korbě vojenského pick-upu trvala nekonečné 3 uskákané hodiny, než jsme dorazili k improvizovanému letišti, kam pilot Gary přistál. V noci se letět nedá, a tak profesionální zdravotníci ošetřili slůněti rány od řemenu a vpravili mu do žil několik kapaček. Chlapečka pokřtili ho američtí zachránci na Maxe. První noční stráž jsem u něj držel já a hlavní bylo udržovat s ním neustálý tělesný styk, aby se cítil v bezpečí. Ráno už k nám Max cítil důvěru, ale my ho museli ještě naposledy zradit. Gary vyházel ze své Cessny zadní sedadla a s pomocí vojáků jsme nejméně 100kilové mládě nasoukali do kabiny. Sluně je uvnitř. Teď ještě zbývá, aby Gary úspěšně odstartoval tady z této 300 metrů dlouhé runwaye. Uprostřed několik termítišť. Snad to bude stačit. Maxovi se v kokpitu věru nelíbilo a panovaly oprávněné obavy, že svou vahou prorazí zadní sklo. Gary se pomodlil a šel, jako první pilot v čadu se slonem, na start. Myslím, že v tuto chvíli jsem se pomodlil i já, za bezpečí všech. Pro mne už v kabině nezbylo místo a tak jsem si vybral toho nejšílenějšího motorkáře, aby mě těch 250 km do cíle zavezl pokud možno ještě rychleji, než letadlo přistane. Gary stíhal pilotovat necelou hodinu na jih do Bére, kojit přitom sluně a natáčet to na mobil. Všechna čest. Já zatím popoháněl mototaxikáře k ještě střeštěnějšímu výkonu a neustále jsem myslel na havárku. Nebesá mi byla ale nakloněna a po 5 hodinách jsem byl se značně přeseseným pozadím u malého Maxe. Sloní kojenec byl v klidu a bezpečí 2hektarové obory s vysokou zí. Začínal objevovat svůj nový přechodný domov a utužovat přátelství s námi lidmi. Isolated area, so that only those of us who are caring for him are in contact with him. He has grass on it, he has trees, we can get shade, so on. And we'll set up a schedule for tonight. Brzy jsme se stali skutečnými členy Maxova nového stáda. Nehnul se od nás na krok. We hope to stabilize him and then we'll transfer him to the Zakoma National Park. Všichni jsme potřebovali odpočívat. Nejvíce samozřejmě Max, ale i my lidé po několikadenním putování a hledání. Nebyl však čas. Gary s Wendy získávali rady od světových expertů, jak se správně starat o slůně, a já s Maxem trávíval celé noci. Bělok a slon. Zpráva o slonovi se bohužel rozkřikla. How many times did he urinate? Which I know 3 times. Maxovi mohlo být něco málo přes rok. Pokoušeli jsme se to určit přesně i podle zubů, abychom mu vyměřili správnou dávku mléka. Pít vodu už sluně naštěstí zvládalo i samo. Brzy mi skončí noční 15hodinová šichta s Maxem. A někdy dostal 100kilový drobeček náladu si hrát. To jsem se pak musel mít na pozoru. To kill me or what? Max. Nemůžu se zvednout, on mě tady zašlápnul. Max se zotavoval.
Začínal si hrát, zkoumat své okolí, působil uvolněněji a jako pravý slon. Neustále se dožadoval doteku a i když byl stále slabý a zranitelný, vyzařoval do svého okolí ohromně dobrou náladu a pocit klidu a bezpečí. Lépe to popsat neumím, tak jsem to cítil. He needs 18 to 20 liters a day of milk. Yesterday, I don't think we got quite that, but we're getting close, so he's doing better. He's still having some diarrhea. It's not maybe as much as it was, so we're thankful for that. But we've given him some rice water for that, and it will take a couple days, but hopefully we can get it stopped. He's getting more comfortable with us, and the stress is getting less. That he will turn around and make a good recovery too. Náš vysněný plán byl takový, že Max se u Garyho s Wendy dostane z nejhoršího a jakmile se začne živit i pevnou stravou, což předpokládá zvládnutí ovládání 40 000 svalů v chobotu, bude se moci přidat k divokým slonům v parku Zakuma. To bude ale ještě dlouhá cesta. Snažil jsem se být Maxovi co nejlepším pomocníkem v prvních dnech jeho nového života, ale věděl jsem, že brzy budu muset zmizet. Neměl by se příliš vázat na mne, nomáda, který po jeho boku nemůže zůstat i v příštích měsících a letech. Srdce mi krvácelo, ale věděl jsem, že nejlepší bude přenechat péči o něj jiným lidem. Tak jsem Maxe pořádně vydrbal po jeho chlupatém těle, objal jeho chytrou hlavu a pár minut po těchto záběrech mu řekl nashledanou. Hodně štěstí, kamaráde.